Haló? Mluvte, prosím. Dobrý den, promiňte, že jsem si vás dovolila obtěžovat, slečno. Mluvím s veleváženou centrálou vznešené společnosti Itel Petro Cemento Motofarmo Metalchemické. Ano, jistě. To je skvělé. Já jsem paní Fantociová Pína, manželka účetního Fantocího Uga, vašeho zaměstnance. Nejsou povoleny soukromé hovory se zaměstnanci, vyjma případu úmrtí příbuzných. Máte zesnulé? Ne, bohužel, ale počkejte. Podívejte se, já bych ráda poníženě poznamenala, že už 18 dní o svém manželovi vůbec nic neví. 18? Ano, 18. Až doteď jsem vás s tím nechtěla obtěžovat. Ale odvážila jsem se a začala si dělat nepatrné starosti. Nezavěšujte, paní. O, děkuji, paní spojovatelko. Jste ke mně hrozně laskavá. Děkuju. Konečně nám najdou tatínka. Osobní oddělení. Zaměstnáváme jistého účetního Fantociho Uga. Zeptám se na registračním oddělení. Fabiani, Fakety, Falabrino, Zaroty, Batifero, proboha, kdo mi tady rozházel, abec mi seznam? Tady hlavní archiv, našli jsme ho. Fantoci Ugo číslo 7829/2. Uhněte, ustupte, prosím. Vapet Production uvádí. Ano, ano, to je jeho píchačka, 18 dní stará, píchnul si jenom příchod. Zrození pana účetního. Dobře, podívejte se do kanceláře, vynulo. Tady je. Co je tady za touhle zdí? Staré kanceláře, za zdí je kvůli stavbě nových výtahů, je to asi 3 týdny. Zbourejte tu zeď. Jak jste to dokázal? Jak se cítíte? Děkuju. Moc krát vám děkuju. Výborně. No, výborně, jenom mám nepatrný hlad. My na zázvě v Guinnessově knihy rekordů, pane Fantoci. 7C. Voda. Děkuju. 13M. 11M. M jako Milán. Voda. Slečno Silvániová, víte, že jsem zpátky? To vidím, ano. Pane účetní Fornelis. A 6. 1 ze 4. A je to křižník? Ano. A 1. B12. Voda. No, tak to zkusím jinak. Co F6? Voda. A. Kalbon. Někde jste se zašel, co? Puclí. Slečna Silvániová, dobrý den. Fantoci. Ublížil jste si? Ne, kde pak, nic mi nestalo. To je dobře. Víte, když už máte takovou praxi, co kdybyste mi trochu vypomohl? S velkou radostí. Děkuju. Děkuju. Nashle. Aby si stihnul píchnout příchod přesně v 8 hodin 30 minut,
Fantoci před 17 lety začal nastavovat budík na 6.15. Ovšem dnes ve snaze dosáhnout naprosté dokonalosti jej nastavuje na 7.51. Je třeba říct, že to je na hranici lidských možností. Všechno je rozpočítáno do poslední vteřiny. 5 vteřin na nabití vědomí, 4 vteřiny na překonání každodenního šoku z pohledu na manželku, dalších 6 na otázku, jako vždycky, bez odpovědi, co ho to tenkrát popadlo, že si vzal tenhle zvláštní druh domácího zvířete. 3 vteřiny, aby vypil příšernou kávu paní Píny, která má 1 000 000 stupňů Celsia. 8 až 10 vteřin na ochlazení popáleného jazyka pod vodovodem. Dvě a půl vteřiny na políbení dcery Mariangely. Káva s mlékem a bohatou pěnou. Hned na to mentolová ústní voda. Na pach po kávě. Ta vždy spustí fyzické funkce, které málem explodují po dobu 6 vteřin. Přesně. 4, 3, 2, 1. Ještě mu zbývají 3 minuty, aby se oblékl a běžel na zastávku autobusu, který přijede v 8.01. Ovšem samozřejmě bez nepředvídaných komplikací. Jejda. Přezout! Nemůžu stihnout. A co teď? Co teď? Naskočím si za jízdy. Ne, Hugo, za jízdy rozhodně ne. Ne, tatínku. Ano, seskočím z balkónu. Ušetřím aspoň 2 minuty. Ne, ještě si to neskoušel. Nemáš na to postavu? No, máš pravdu, ale sněl jsem o tom. Co to dělá? Chce naskočit na autobus. Odvahu, pane účetní. Černé spoždění. Počkejte. Musím si označit píchačku. Musíte podepsat, je? Že je to na vaši zodpovědnost. Nemáte propisku? Vy ne, bohužel. Jo, podepíšu se krví. Tak, ano, je to tak? V pořádku? No, vidíte. No, naschledanou. Utíkejte! Ne, ne, ne,
nepomáhejte mu, to by ho diskvalifikovalo, zvládne to sám. Do toho, fantoci! Už vám zbývá jenom 100 metrů, už tam budete, no tak, do toho, fantoci! Běžte, fantoci! Odpolední odchod z práce domů se odehrával úplně stejně jako závod na 100 metrů v olympijském finále. Slečna Silvániová byla dvakrát za sebou zvolena Miss čtvrtého patra. Fantoci se jí už 7 let zoufale dvořil. Fantoci, co tady děláte? Dobrý den, slečno. Jenom si musím vyzvednout doklady tady se slečno Silvániová. Ano. Dovolil jsem si věnovat vám dvoubarevnou pásku do vaší stolní kalkulačky. V kanceláři nám je totiž nedávají, takže... Vy jste opravdu anděl, Fantoci. To je pozorné, děkuji. Slečno Silvániová, kdyby vás to neobtěžovalo, tak... Slečno Silvániová. Co je? Dobrý den, Fantoci. Nevím, jestli jste si všimla, jak se slunce krásně odráží. Krásné. Vy někam jdete? Mám důležitý úkol. Jaký úkol? Udělám to za vás. Musím jít na toaletu. Ale příležitost se naskytla v den pohřbu matky megaředitele společnosti hraběte Lambertiho, která předčasně skonala ve věku 126 let. Fantoci byl dokonale připraven, ruce jako houba, nadprůměrná slintavost, fobie z pronásledování. Slečno Silvániová. Co pak? Mohu vás doprovodit? Děkuji, ale řekla jsem panu Kalbónimu, že půjdu na tramvaj s ním. Přesto vás chci požádat. Já mu to slíbila, pardon. Jenže já přijel jsem sem svým autem. No dobrá. Takže doprovodit mě? Ale měli jsme to dneska dořešit, ano. Počkejte, mám okamžik. Jednu soukromou záležitost, která také spěchá. Opravdu no, nemůžu, je mi to líto. Prosím, nastupte si slečno. Děkuji. Květiny, ne! Pane Bože, pardon. To má být snad šert, to nechápu, co promiňte, to má znamenat. Promiňte, smíl jsem se, moc se omlouvám. Fantoci. Myslel jsem, že je moje. Které je vaše? Tady tohle. Taková plechovka? To už byl lepší ten pohřební vůz. Tak jedeme. Pozor. Moje ruka! Tak to přece obejděte. Co je? Ano, dobře. Tak co je? Dobře, už chápu. Tak Fantoci, ublížil jste si? Kde pak, jenom jsem si zlomil ruku. Tak pozor, zavíraj! Ne, počkejte, zavřu raději opatrně sám. Ano, tak. Promiňte, jen jsem se poranil. Nepatrně, úplně nepatrně. Mohlo to být horší, ne? Mnohem horší. Viděla jste tu ubohou komtesu? Dneska jsme tady a zítra tu nejsme, víte? Musíme užívat života, protože zítřek není jistota. Krásné verše, jsou vaše? Ano, taková mladická pošetilost. Jste básník. A jejich význam? Tedy, utrhněme květy toho jara dřív, než je překryje zima. A proto... Mluvte. Mohl bych si dovolit pozvat vás na oběd do restaurace u Gigiho. Objednal jsem stůl. Ale už je možná trochu pozdě. Já. Nevím, mám povinnosti. Já, už něco máte, co? Dobrá, přijímám. Přijímáte? No.
Vystup, ty troubo. No tak, fantoci, běžte a ukažte jim, kdo jste. Kdo je hlupák? Já. Myslel jsem sebe! Dělejte něco, pane účetní. Dejte mi čas. No, co jde? Počkejte. Chci jen chvíli na vzpamatování. Ano. Dejte mu pěstí. No toho, jestli se nebojíš. Cože? Protože jestli se rozčílím, tak uvidíte. Co je? Dobře, takže myslím, že jsme si to vyjasnili a já už radši půjdu. Kam chceš jít? Moje ruka, co to děláte? Co se mnou chcete dělat? Nevejdu se tam, já se to nemůžu. To všechno ta slečna, to je vina téhle hůzky, já ji sotva znám. Tři! Ty mizero. Svalovat to na ženskou. Určitě chápete, že se jednalo pouze o takovou taktiku, abych vás neohrozil. Mohli by se vám totiž začít vysmívat. Chápete to, víte? Díky. Co pak? Slečno, a co ten náš společný oběd? Už mě přešla chuť. Objednal jsem přece stůl. Vy jste pojištěný. Píno! Ano, okamžik. Píno, já jsem ti chtěl jen říct, že jsi ta nejúžasnější žena, nejkrásnější, jakou jsem kdy... Hugo... Do háje dubovýho! Dobrý den. Sakra! Dobrý den, jak se vede, fantoci? Nemáte u sebe stolier? Stolier, jistě. Hned to bude. Tady jsou moje poslední. Vezměte si je. Promiňte, víte, totiž nezlobte se, ale já už to zkoušel. Vůbec to nefunguje. V každém lidském společenství se najde smutná figurka, která organizuje rekreační aktivity. Ve Fantociho společnosti to byl jistý Fellini, zjevně z pravicové kanceláře. Les svatého Silvestra, orchestr Maria Canelli, zpívá Pascale Coppola a organizuje to Fellini. Vy se rozhodně musíte zúčastnit. Je to jen 5000 lir. Letos mě asi pozve můj svatý. Já už jsem vás zapsal. 5000 vy, 3000 manželka. Dobře. O, ta Bertuča, Albertina, ta maličká. Mariangela. A Mariangela, ano, dcera. Zdarma, to je jasné. Nashledanou, mějte se hezky. Taky. Dobrý den. Fantoci mu se nikdy nepodařilo uniknout jeho hrůzným aktivitám. Vše začalo tou nejnáročnější. Každoročním fotbalovým utkáním mezi svobodnými a ženatými. Tyto zápasy se vždycky konaly na nejzastrčenějším předměstském hřišti. Mužstva jsou vždycky velmi oslabená. Spožděním, úrazy, zákazy, matek, manželek a ošetřujících lékařů. Já hlava. A vy? Orel. Já to.
Postavíme zeď. Tam si máme jít s dobrou, nebo co? Zeď musí jít zpátky. Aha, jdu na to, kopu já. Tak hrajte. To snad není možný, to je ale pako. Lepec nám už rozhodčí. To co bude? Míč rozhodčího? Ano, míč rozhodčího. Jakubu, počkat! Všichni stranou! Jděte! Jdeme do toku! No co je? Já jsem... Výborně! Dávej to sem. Vy jste ho vykopnul, kolego? Ano, vykopnul se. A měl jsem ho přece vykopnout já. Chtěl jsem mě překvapit. Tak jdeme na to, pánové. Rychle, přidávám. Brankář! Já jsem myslel, že to chytí. Ženýho idiota zabiju! No ale tentokrát to není moje vina. Dvakrát, nejdřív výkop a teď hlavička. Doktore, vaše oči mi jsou... Jaké oči? A už nehraju, táhněte, zmizte! Jedem! Kolem 12. minuty prvního poločasu se objevily první příznaky kardiovaskulárních kolapsů. A nad hřištěm se okamžitě objevil zlověstný zaměstnanecký mrák. Každý zaměstnanec má svůj osobní mrák. Jsou to zlé mraky, které se neobjeví třeba 14 měsíců, ale když vidí, že jejich člověk má volno nebo je na dovolené, spustí na něj ledový špinavý příval deště. Klid, to zvládnu! Je to dost vysoký míč. A je plný vody. Odrazím ho hlavou. Jste si jistý? Když se fantoci vidí někde poblíž svatého Petra, je to znamení, že neštěstí je konečně u konce. Už se vůbec neodráží. Neodráží se! Nedá se s ním hrát! Všichni domů! Loni vyhráli ženatí o 3 infarkty a 2 utopené. Domů! Fantoci byl oblíbenou Fellinyho obětí. Jednou ho přesvědčil, aby si koupil loď s kompletní výbavou pro rybolov a táboření. Směnky ho budou pronásledovat až do roku 1984. Zahalení do zlověstného mraku vyrazil jednoho krásného dne na konci jara. To je smůla. Podívejte se, pane naftový ministře, jak je naše krajina krásná. Skoro nic nevidím. Mám vám očistit sklo? Dejte ty ruce pryč. Vidíte? Ano. Promiňte, já bych chtěl víc vpravo. Ne, radši víc vlevo. Skvěle vidím. Tak se neurážejte. Brzděte! Co se děje?
Co se stalo? Vy hned zatkněte ty dva ničemi. Omlouvám se, pane naftový ministře, velice se omlouvám. Taková vystupte, nešťastná událost. Nechápu, jak se to mohlo stát. No tak honem, promiňte, pane účetní Fantoci. Je mi to opravdu líto, jste celý zmáčený. To je hrůza. Ale řídil přece on. Pane účetní Fantoci, řekněte jim to, já za to nemůžu. Já bych jim to řekl, ale... Každý dostal 100 ran. Kvůli tomuto ponižujícímu incidentu dorazili do tábora u jezera až uprostřed noci. Vidíte tu nádheru? Jo, tohle je skutečný pozemský ráj. Postavíme stan, pane účetní? Na stan? Ano. Jistě. Kam ho postavíme? No, zůstaneme tady. Tady? Ano. Počkejte okamžik. Dobrá. To snad není pravda. Italové dělat kraval. Požad hrát na kytaru a mandolínu. Ticho, my tady spát. My jsme Němci. My vás odsud všechny vyšeneme. Koukejte toho kravalu hned nechat. Ticho. Přestaňte tady dělat zmatky, nebo nás ještě vyhodí. Zaprvé. Co? Zaprvé musíme zatlouct kolíky. Jo, kolíky. Já pro ně dojdu. Pomalu. Kamík? Hlavně pěkně pomalu. Ano, ano, pomalu. Kladivo, dejte mi kladivo. Zatloukáte vy nebo já? Radši já, vydržte ten kolík. Nebojte se. Buďte pozornější. Opatrně, prosím vás. Kruciál, účetní Filin, to je bolest. Málem jste mi rozdrtil ruku. Dávejte pozor. Nebo co? To snad není možný. Koukejte pořádně. Pozor! Vystřelte odsud. Na hlavu. Podívej se na ně. Margareto? Tát! Bože! Můžu? Nano! Můžu to taky zkusit? Ano, pojď na palubu. Stačí přece zatáhnout za provaz. Ano. Můžu? Ano. Výborně. Už je všechno v pořádku. Zkusíme to. Můžu? Ano. Motor chytí. Ale spustit ho je složité, vidíte? Souhlasím. Nesnáším motory. Mám radši plachetnice. Plachetnice? Vždyť jste ji nechtěl koupit ze šetrnosti. Ano, ale vyrobíme ji z té vlajky. A budeme mít i stožár.
Vešel se tam? Ano, bez problémů. Uvidíte, jak nám to půjde. Máme i slušný východní vítr. Západní. Východní, trvám na to. Říkám západní, pane účetní. Můžu? Ano. Za směšnou cenu vyrobili tedy strašlivou loď Spádly. Měla výtlak 200 tun. Dobře, můžeme do toho. Ne, netahá. To vytaháte, vidíte, co Nechte děláte? To na mě, ano, jenom projdu pod prutem, tak, vystůjte, dobře. To je ono, tak, no, tak, jistě. Tak, moment, pane učení, dovolí, jenom já mám vám to sudám. Tak, moje hlava, pozor. Ne, promiňte, čepice, dávejte pozor. Promiňte, ano, to je ono, musíte se aplatit. Pojďte sem ke mně. Cože? Sem ke mně. A, no, to už vám rozumím. No, máte pravdu. Tady, tak, tady, dolů. Už nemůžu, myslím, že zešílím. Určitě jste sebou nevzal žádnou láhev s vodou. Já? A kdo jiný? Měl jste ji přece vzít vy. Ale měl jste ji vzít vy. Vy. Vy jste to slíbil. Hele, ten oblak. To je mrak zaměstnanců. Náš obláček. Tady je tady náš mrak. Tady. Pojď rád, že se Vodu! Ve 3 odpoledne začal Filíny slyšet sirény jako Odysseus. Účetní Filíny, jste tak krásný, líbíte se mi, pojďte s námi. Fantoci ovšem zůstal věrný svému stylu, halucinacím spíše mystickým. Máte ryby? Nic jsme neulovili, pane. Máte chléb? Ne, ten měl vzít on. Ne, on. Tak co mám rozmnožit? Ve vánoční čas na Olympu 18. patra si mega ředitelé hlavní i vedlejší vyměňovali drobné dárky. Zlatá pozadí ze 24karátového zlata s drahokamy a připíjeli si archivním šampaňským z roku 1612. Ano, to by bylo příjemné. Jsou tady děti. Puste je dovnitř. Dobře, první. Narodil se Ježíš, šťastné a veselé, krásné svátky, ať má vedení celé. Pro tebe, chlapče, šťastné a veselé, bravo. Slístky barevnými. Tak pojď, honem. Jak ovoce se mění. Pojď. Utíkej, držím tě. Jasně, ano. Mám to nevím, co chci, já jsem to těžotný, a tak ti chci. Ano, přátelé. Vždycky je to velice dojemné. Jseš jen krásná a veliká, chudému topolu jednou říká. Budeš-li hodný, tak jako i my, dostaneš kvítky s lístky barevnými. Jak v ovoce se mění, to topol ale neví. Veselé Vánoce! Víře se zoologické zahrady. Ale je dobře vycvičená. A co na ní podívají děti? Mě to tedy chovají. Čím to máš ráda oříšky? Čím to skáče? Je tady otec. Otec čí?
přeji vám všem co nejúctivěji šťastné a veselé Vánoce. A také úspěšný nový rok. Jdeme, holčičko. Pořádně se zapni, venku je velká zima. Tatínku? Ano? Proč mi říkali Čito? A kdo? Kdo je Čita? Čita Haywardová. Hrozně slavná americká herečka. Moc krásná. Byla nejkrásnější ze všech. Ale víš, co ti řeknu? Že ty jsi mnohem hezčí než ona. Možná. Zdravím, šťastný nový rok. No, a to si ještě neviděla všechno. A hele, jdeme tam. Dobrý večer. Slyšel Silvániová. Šťastný nový rok. Děkuji. Zdravím, Puclíku. Jak se máte? Znáte mojí manželku, Helboli? Ne, Mariangelo, chcete mít u sebe. Nechcete si vyměnit místo? Ne, jen pane, zůstaňte, kde jste. Co tady děláte? Nesedíte tady, sedíte u stolu 22. Jasně, zatím. Tady jsem. Jste krásná. Za chvíli si spolu můžeme přičuknout. Přijete si spolu. Ano. Pozor, co to děláte? Je zima, viď? Tobě není zima? Trochu ano. Ne, Mariangelo, sundej si, jsi v ní ošklivá. Pardon, nevyměníte? Ne. Svižně, svižně, ať to stihneme. A hej! A tortellini! Tortellini se smetanou! Tortellini, myslím si, že loni tu nebyla až taková zima. Chcete ještě? Ano. Dobře. Děkuju. Chutná ti? Ano, moc. Ještě dvě? Stačí, děkuji. Prosím. Trochu si to osolte, chcete? No, to se občas hold stane. To nosí štěstí, fantoci. Opravdu? Pane účetní, to jsou peníze, peníze, pane účetní, peníze. To je štěstí, pane účetní, štěstí na celý rok. La. Vyzývám vás k tanci. Mám samozřejmě ovocný salát se šláčkou. Ten já přijímu zbožňuju, pro ovocný salát mám slabost, už se na něj těším. Čižníku, dejte nám taky. No, tady. Připrav se.
Bylo sotva 22:30, skončila večeře a mistr kapelník, který měl hrát ještě někde jinde, posunul hodiny a oznámil do mikrofonu. Pozor, do půlnoci zbývá jen 30 vteřin. Nastavte si hodinky, připravte šampaňské. Počkejte! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Je půlnoc, blahopřej, ať je nový rok! Hugo, nelej nám! Hodně štěstný, šťastný nový rok! Ať je nový rok! Dobrá, tak kdo mě políbí? Já! Fantoci, kam se poděl, celý večer vás hledám, připijeme si spolu. Hodně štěstí, šťastný nový rok! Vám tak hodně štěstí! Hodně štěstí! Hodně štěstí! A tady jste kucli! Šťastný nový rok! Fantoci, ublížil jste si. Hugo. Nekažte mi oslavu, pro boha. Je to nic. Dobrý, výborně. Nic jsem nestal, to nic. Tak fajn, nic to není, nic jemu nestal. Muzika! Muzika, muzika! Do toho, do toho! Pojďme si zatančit, kalbony! Kalbony! Půl druhé ráno, falešnou hodinu mistra kapelníka, tedy vlastně o půlnoci, celé město oslavovalo nový rok. Výborně. Tak co budeme dělat? Ale já mám půl druhé, jak je to možné? Nevadí, nevadí, slavíme, všichni mě jdeme na blobu. Mám tam dokonce lahé vína. To nevadí. Všichni k Fantocimu. Hodně štěstí. Všichni. Kdo se mnou pojede autem? Mám 7 volných míst! Pozor, vino! Házejte! Házejte! Nový rok, nové věci! Šťastný nový rok! Tedy, já jsem vlastně zaparkoval tady. Nový rok v podniku. Zuřivý úředník Katelány byl zvolen vedoucím oddělení pro doporučení a povýšení. Do práce, do práce. Do nedělá nic nedostane. Říká vám to člověk, co začal od nuly a dotáhnul to až sem. Nechal do haly umístit sochu své matky Terezy. Velice jí miloval. A vyžadoval, aby ji všichni při příchodu a odchodu vzdávali čest. Potřebujete něco? Ne. Dobrou chuť, slečno Siváriová. Já sednu si k vám, jestli dovolíte. Děkuji. Obsazeno? Ano, obsazeno. Tak si sednu sem. Tady taky. A tady? I tady. Takže všude. Všude je obsazeno. Trochu vína? Díky, vodu a víno. Vodu a víno? Ale voda a víno ničí slečnost, Silvánie. Pojďte, pojďte, Fantoci, držím vám místo. Děkuji. Takže řeknu B12 a vy odpovíte voda. Pak řeknu 12B, no a vy řeknete křížník.
Samozřejmě, ano, že vyrušuji, ale dali jste si těstoviny ne, a fazole. Ne, já si dal telecí, vynikající. Já si dal těstoviny a fazole. Mimo, jste slyšeli, pánové, ty novinky? Ne. Zdá se totiž, že Katalán je posedlý biliárem. Aha, pán. Dobrý den, dobré chutání, přátelé. Už jste to slyšeli? Víte, že Katalán je posedlý biliárem. Prosím vás, proč mi to říkáte? Já jsem to objevil. Vím to totiž z účetního oddělení, od účetního Vityho. Toho já znám. 7 prohraných kol a povýšení. Povýšení? S dovolením. Dobrý den. Nepotřebujete snad něco? Ne. Dobrý den, pane veleřediteli. O, milý pučníku. Zdravím, Kalbony. Svítí tam červen. To nevadí. Katalány, můj přítel. Kde jsou prášky na spaní? Já dneska neusnu. Tady, Ugo, tu máš. Najednou je z něj nadřízený, z Kalbonyho, který vyhrál okresní přebor v biliáru. Prokletý pitomec. Ale s ředitelem samozřejmě prohrál. 37krát za sebou a stát se asistentem vedoucího. Může chodit do Katalányho kanceláře i na červenou mizera. No! Ugo, poslyš. Nemohl bys s ním taky občas prohrát? To nikdy. Nikdy. To budu radši ohladu. Budu jíst chleba s cibulí. A navíc, já jsem nikdy v životě na biliárové tágo ani nesáhnul. Mám svou hrdost. To máš pravdu. A taky nemohl bych se na tebe ani podívat. Víc vpravo, ohněte se dolů. Ještě víc, ne, ne. Tágo musí být dole, počkejte, počkejte okamžik, já vám to hned ukážu. Sledujte. No, ano, ano. Vemete tágo a položíte jej tímto způsobem potom. Tágo, no! Až ťouch, co se stalo, co je? No do toho, nehrajte tu komedii, přiložte tágo, rychle, rychle, víc, víc tam, víc tam, ještě dolů. Ne, to je moc, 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 trochu nahoru, ještě rovně, ale do strany. Ano, tak, a ještě trochu tam, víc pravo. Rovně, výborně, výborně, tak, narovnat, tak, narovnit. Kdo je na řadě? Dělejte úder. No tak do toho. Co jste to udělal? Co to schováváte? Jen zub. Jen zub? Je to řezák. Tak řezák. Spodní. A co jste udělal s koulemi? Koule jsou... A? Spolkl jsem. A, spolkl. Výborně. Tak teď sněste tohle. Nele. Sněste ty značky. Je 15:30, já takhle pozdě nejím. Sněste ty značky. A mohl bych sníst jen tu červenou? Všechny. Vzhledem k dietě. Všechny. Všechny. Ano, já se potřebuju naučit prohrávat a nevyhrávat, protože se mnou z vás bude šampion nebo nic. A teď trest. Hřbety. No, hřbety jsem dostal už včera. Řekl jsem hřbety. No, to bolí. No, Hodina skončila. Učte se z učebnice. Zase zítra v noci. Nemohl bych přijít asi v jednu? Pouze v 14:30. Pouze v 14:30. Onen učitel biliáru, kterého si Fantoci našel na radu nočního hlídače, byl nevylečitelný noční tvor. Aby ospravedlnil své pravidelné noční výlety a nemusel své ženě přiznat tuto zahambující pravdu, Fantoci raději předstíral mimo manželský poměr. Aby dodal záležitosti vážnost, vymýšlel neustále kompromitující důkazy. Až jednou v noci? Lásku má, jen ty jsi moje jediná, jak zářit východí zřím, už na jiné nemyslím, jen ty jsi moje lásku. Ty mě podvádíš? Ano, to je život. Rozdělila jsem postele!
lásko má jediná. Potřebujete něco? Ne, díky. Tentokrát jsem si dal pozor, jindy jsem se vždycky uhodil. Potvora! Stará kráva! Já ti ukážu. Já jen čistím. Čistím ji, všiml jsem si, že je špinavá, hrozně špinavá, už je to lepší muž. Když jste říkal potvora, stará kráva, myslel jste svou ženu? Ano. Jak se to uhodl, říkám to každý den? Ano, to je pravda, pane řediteli. Každý den, když přichází a odchází, nadává své ženě stará kráva a potvora. A potvora. Hrajete kulečník? Já? No ano. V sobotu večer u mě doma. Všichni! Ať žije pan řediteli! Ano, je to báječný člověk! Je to apoštol! Ať žije náš pan řediteli! Ať žije! Ano, úžasné, je to krásný dům, plný překrásných věcí, opravdu. Jsem skutečně pochválen. Je mimo se. Ahoj, Diego, ahoj, ruku líbám. Tak tedy, teď si vypijeme společně sklenku na zdraví vítěze. Na vás! Dost, to by stačilo. Budeme hrát. Fantoci, kde je Fantoci? Fantoci, najděte ho! Fantoci! Tak tady jste. Vy se bojíte? Odvahu, odvahu. Jsi praven? No, ano. Maminko, odcházíme. Ustupte, prosím. Ustupte, prosím. Udělejte tu místo. Ustupte. Ano, ničeho se nebojím. Máte krásnou matku. Děkuji. Ano, je krásná. V skutku krásná. Vy? Filini, účetní, Renzo, kancelář Leva. Účetní? Ano. Připravte hru. Jistě. Tága. Děkuji, jste laskav. Tak do toho. Jsem velmi potěšen. Ať vyhraje ten lepší. Ano. Takže já. Prosím. Ne, děkuji. Prosím! Ale já je nemám rád. Prosím! No, když na tom trváte, dobře s ním to. Mm. Co to děláte? Vy jste snědl křídu. Prosím! No, proč? Počkejte. Tohle taky? Co to děláte? No, zajisté. Na těch levou? Nehrajte si tady na hlupáka. Radši hrajte, vy blbe. Nezapomeňte, že hrajete bílou. Dobrý vtip. A je to. Teď vy si nepane. Žádný šťouch, ani jste se nedotknul. Ne, jenom trochu. Dotknul se? Ne. Vidíte, tak do toho, hrajte. Hrajte, hlupáku, tak hrajte. A zásah, to je bod pro mě. Ano, bod pro pana řediteli. Bravo, pane řediteli. A teď vám dám takovou malou lekci. Ano, dávejte pozor, v tomhle já jsem mistr. Díky. 8 bodů zaznamenat. Tak to zkuste. Snažte se, no tak, vy jeden hlupáku. Soustřeďte se. Za chvíli bude konec, jo. Tak se snažte. Mám šťouknout doprostřed? Proč doprostřed? Jen šťoukněte do mojí, budete mít body a hotovo. Ale to jsou body pro mě, idioté. Mám je sníst? Co všechno ještě chcete sníst? Co jste zač? Kanibal? Tak výborně. Další bod. Poděkujme tomu troubovi, označte to díky. A uvidíme.
Koule na čtyřku, prosím. A další body. 24 pro pana ředitele. Další, co jsem označil, pane řediteli, bravo. 8 bodů na úkor toho trouby. No, vy jste ale budiš k ničemu. A to byla výborná rána. 8. Tohle je hra v jeden troubo. Skvělá. Hrajete mizerně a já skvěle, můj milý hlupáku. U 38. hlupáka měl celkem 49 bodů. Fantoci se znovu podíval do očí své ženy. Dovolíte na okamžik? Chtěl bych dát pořádnou ránu. Označit. Ne, Cimur, 11. Promiňte. To bych prosil. Ano. Ještě 12. A teď provedu střední ránu směřující do prostřed. 5. Uhněte, prosím vás. A vyznačte. Teď šťouk na 5. Za 11 bodů. Jedeme z kopce. Trojitý královský šťouk směrem ke kouli. Ticho. Účetní Fantoci, 51, ředitel hrabě Castellani, 49. Beru si bábu! Ale mladíku, co to děláte? Hned mě pustíte! Promiňte! Haló, hrabě Castellani. Dobře poslouchejte. Toto jsou mé podmínky propuštění vaší matky. Za prvé, doživotní renta 300 000 pro moji ženu a dceru. Za druhé, potřebuji letadlo do Libie. Ale honem! Nejdůležitější je letadlo do Libie, protože vaše... On je má láska, Diego, miluju ho, je to má láska. Odpustu, Diego. Prosím tě, ono to je matka. A počkejte tady. Co to děláte? Co to děláte? Opouštíte mě? Neodcházejte pryč, Hugo! Neodcházejte pryč! To by mělo začít! Otevřete mi, Hugo! Miluji vás! Otevřete mi, já vás chci! Neutíkejte! Miluji vás! O 3 měsíce později se Fantoci při pohledu na počátky tragického fyzického úpadku rozhodl zhubnout. Po 90 letech sedavého života se rozhodl změnit životosprávu. Cvičit, budu muset cvičit. Zatraceně, podívej se na mě. Už se ani nevejdu do oblečení. Ano, ale opatrně, Hugo, hlavně zvolna ve tvém věku. Proč opatrně, jaký věk? Pino! Ano? Asi mám housera. O bože můj, Ugino, já jsem tě přece varovala. Jsem zablokovaný. A kde tě to bolí? V zádech. Tady? Ano, tam. Bože můj, Ugino, ty přece nemůžeš sportovat. A mně se líbíš i takhle. Fellini rezervoval tenisový kurt na nejkratší neděli v roce, od 6 do 7 hodin ráno. V každou jinou hodinu, ale hlavně těsně před polednem, byl už kurt zcela obsazen vysoce postavenými řediteli, dědici, kardinály a dětmi všech těchto potentátů. Tady! Pane účetní, tady jsem! Pojďte sem! Honem! Ale co to děláte? Malem jste naboural! Když přišli do šatny tenisového klubu, narazili tam na hráče, co tam zbyli z předchozího večera. Dobrý den. Dobrý den. Běžte. I
Je trochu chladno, že? Ne. Oblečení Filiniho. Bílá kalhotová sukenka po bohaté tetě, bílý značkový svetřík, vycházkové boty z tvrdé kůže, skotské punčošky a podvazky. Dvě vynikající značkové rakety. Fantoci. Firemní svetřík. Obrovské spodky vepředu otevřené, decentně sešpendlené zavíracím špendlíkem, těžká raketa z roku 1912 a elegantní kšiltovka s nápisem Městské kasino Svatý Vincent. Tady jste. Chcete hrát na téhle straně, nebo? O, podle vás. Nada, já zůstanu prosím. Tady, protože tam je to proti slunci. No tak, pane účetní, co bude? Jedem? Co? S jakým ledem? Ne, říkal jsem, jestli jedem. A, no jistě. Ano. Počkejte. No tak co? Počkejte. No, můžu? Jistě. 15-0. Jak to 15-0? Pane účetní, já jsem tady. Tady. Aha, já myslel, že jste tamhle naproti. Tady. Můžeme? Prosím. Hrajete? Pro dobré podání je třeba pokrčit kolena, levou nohou vykročit a opřít se o ni, otočit celý trup a pak silou! Co děláte, pane účetní? Vzdáváte se? Končíte? Skvělé! Juchu! Když už jsme tady, tak aspoň přemalujeme čáry. Fantoci opustil myšlenky na sport, ale ne rozhodnutí zhubnout. Obětoval část letní dovolené a jednoho pátečního rána se uchýlil na kliniku Magnolie, specializující se na hubnoucí kůry. Jste tady kvůli tomu pozemku, vidíte? Ne, já jsem přišel kvůli hubnoucí kůře, protože jsem... Výborně! Takže teď vám sdělím naše platební podmínky. Hned to bude. A pravidla. Musíte mít velmi odolnou psychiku, protože pacient musí spolupracovat. No ano, ale já nemám moc peněz, myslel jsem... Řekl bych, že peněz máte víc než dost. No, já... 50 tisíc lir. Z toho dostane 10 tisíc tady slečna. 40 tisíc si nechám já, na zbytek nám podepíšete směnku a drobné si můžete nechat. Tu máte. Na shledanou, vám děkuju. Pardon, promiňte, já jsem ještě ani nesnídal, můžete mi prosím říct, co dostanu k jídlu? Vůbec nic, prvních 10 dní naprostý půst, ani jídlo, ani pití. Ale promiňte, k čemu je tady ten záchod? Dejte mi jít! To se nedá vydržet! Ale, to je, když to, Zubova? Dejte nám jít, dám 100 000 za kousek chleba. To je opravdu risotto s houbama? Trpí. Kde je to risotto s houbama? Není tu, to je jen vůně. Pouštěj to sem tím větracím otvorem, co je schovaný pod postelí, aby nás mučili. Mě tady dneska pořád voní hovězí s cibulí, které mám tolik rád. Ucpěte ten větrák sakem, jestli nechcete zešílet. Ne, musím to vydržet. Ne. Fantoci postupně zjistil, že hlavní příjmy ředitele kliniky plynou z odporných sadistických nočních obchodů. To snad není možný. Cítíte to? Bohužel,
Tagliatelle po lesnicku. Omáčka ze čtyř sírů. Pene na smetaně. Rigatóny po buloňsku. Hned to bude, vážení. Podává se večeře, přátelé. Co si dáte? No, a kolik stojí porce? 28 000. Dáte si omáčku? Ne. Dáte si těstoviny? 30 000. Tady těstoviny. Máte těstoviny. Hodně těstovin, mám hlad, tak, to je ono. Dejte to sem. Párek, já bych znal párek. Rychle, pro boha, tady rychle. Co vy? Lasaně. Takže jedna lasaně. Ano, lasaně. Kolik máte? 10 000 lir. 10 000 lir? Dejte mi na ně sír, prosím, přidejte mi. Ještě trochu, no tak. Dejte sem ty lasaně, nebo... Jste ničemové. Je tady večeře, pane. Ne. Mám odejít? Ne! 28 000 zloděj mě nedostanete! Mě nikdy nedostanete! Jenomže po dvou dnech a dvou nocích hrdinského vzdoru i on povolil. Jsou horké, jsou dobré, jsou voňavé. Ravioli se špenátem na másle. Co dneska máte? Papardele se zaječí omáčku. Tak mi dejte dvě porce. 56 000. Už nemám hotovost, co mám dělat? Máme pro vás připravenou směnu. Jsem s ním. Tak. A je to. Fantoci během pár večerů podepsal směnky za 280 000. Pak ztratil ovšem přehled. Tohohle pacienta dejte na pětku. Ano, jistě. Musíme dohlednout na to, aby vůbec nejedli. Od toho jsou tady, chápete? To je účel. Je vám to jasné? V pořádku. Chytil jsem vás, vy jste jedl, že se nestydíte. Odveďte ho pryč, na kontrolu, honem. Odveďte ho tu, na kontrolu s ním, rychle. Mazejte neřáda. V ten samý večer podepsal Fantoci dvě obrovské směnky. Zaplatil si nejdražší místní specialitu. Špagety dle Monte Krista. Večeře je tady, vážení. Máme tady papardele se smetanou omáčkou. Torteliny se sírovou omáčkou. Kdo si dá bolečké špagety? Mám tady dvě poslední porcičky. Lazáně, kdo si dá lazáně? Torteliny s česnekovou omáčkou. Nemůžu v tom vůbec mluvit. Gentleman nikdy nemluví. Novida. Svým kompaktním modelem bez diet či příkoří máte o 20 kilo a o 20 let méně. Slečno Silvániová, máte u mě jeden starý dluh. Víte, že u nás otevřeli novou japonskou restauraci? Dobrá, Fantoci, přijímám moc ráda. Zhubnul jste, jak jste to udělal, jste úplně jiný. Otočíš mě, prosím tě? Jistě. Víš, že jsem pozvaný na schůzku s německými řediteli? Ty taky vypadáš jako ředitel. Pusinku? Nemůžu, nezvládnu to. To nevadí. Ahoj, vrať se brzy. Ano, ahoj. Mm-hmm.
Sluší vám to. Jste tak krásně oblečená, slečno. Ano, vy jste také velmi elegantní. Tak, představuji vám Pierre Huga. Moc mě těší Pierre Huga. Můj milovaný pejson. Bez něj nemůžu žít. Dobrá. A on beze mě nevečeří. Chápu. Proto jsem ho vzala s sebou. Než to účetnímu tlapku. Těší mě fatoci. Navíc je to pekinés, když jdeme k těm Japoncům. Jdeme, slečno. Máme rezervaci už 3 měsíce. Počkejte. Vidíš, Pierre Hugino, všichni ti lidé jedí moc dobré papáni. Maminka ti taky nějaké koupí. To víš, že ti dá maminka na papán? No to víš, že ano. Mohl byste jim říct, ať dají maličkému něco k snědku? Večeře v japonské restauraci jsou plné překážek. Zaprvé všichni mluví výhradně a pouze japonsky. Konnichiwa. Dobrý den. Tenhle pes, dok, jíst. Ano, nám, má hlad, jasný? Do kuchyně. Ty uvařit, jíst do kuchyně. Jasný? Haj, haj, pes jíst, haj, haj. Slečno Silvániová. Slečno Silvániová. Oh. Tako, Pierruga je postaráno. Je děkuji v kuchyni vám. A papa. Teď pozor, přichází Češi, musíme se mu uklidnit. Ona si ho tam. Jistě, uklidňte se vy, prosím, já nějak nemůžu. Slečno Silvániová, promiňte. Měl jsem to udělat já jako muž. Oh, bože. Ne, líbí se vám tady, slečno? Ano. Je tu hezky, není-liž pravda. Na kolenou, je to trochu nepohodlné. Ne, já musím říct, že mě je tady výborně, slečno Silvániová. Chtěl bych, víte, ano? Chci vám říct tu nejdůležitější věc v mém životě. Daj si pak ještě zákusy. Mluvte. Vidíte ty červené rybky? No a? To jsou parmy, víte? No a... Co pak je, co se děje? Totiž jde o to, že už 7 let, co mě osobní oddělení... To kdy máš skvěle... sake? Co je to? Sake, slavné japonské rýžové víno. Dobře. Děkuji. Děkuji. Co to je, horké olovo? Ale ne, slečno Silvániová, pije se hodně horké. Tak ho vypijte vy. Tajemství je v tom vypít ho naraz, pak vám nic neudělá. Vůbec nic. Připálíte mi, pane účetní. Vidíte? Vidíte? Nic. Spolknete ho a nic. Jako svěží voda. Slečno Silvániová, už 7 let se vám snažím naznačit, že prostě já... Skvěle! Omašaty dašita omašta. Tajlunga hadna mišanta. Doma domácí masta osavarelke majda. Matruá meskela. Kaši doma máš? No, hajda ošaka. Jistě. Co vám říkala? Tedy v podstatě říká, že vlastně řekla dobrou chuť. Jste tak chytrý. No já vím, ale už 7 let se vám snažím říct, že... Ale proč to dělají? A co? Proč házejí talíři? Jakými talíři? Těmihle. Ano, protože to je typický japonský zvyk. Jako Rusové, víte? Rusové zahazují skleničky, že? A tihle zahazují talíře. Prosím, udělejte to taky. Bojím se, že to nezvládnu přesně. Že správně nevykřiknu. Jenom jednou. Kvůli mně. Pokusím se. Skvěle. Výborně. Ten výkřik vám vyšel opravdu skvěle, pane účetní. Pane účetní, co pak? Jen tu kontroluju teplotu vody pro ty parmy. Víte, slečno, já už 7 let se vám snažím říct, že... A já učím mi veda. Anaka se madagas. Azudi adore. Co říkal? Říkal, že ji udělá po livornsku. Ano, s česekem na pálvičce. Rozsekal ji na kousky. Děkuji. Jak prosím, syrovou? Ne, na grilu. Syrovou. Vážně syrovou. Jeste pro boha, neodporujte a hlavně se usmívejte. Ale ne rukama, přece hulkami. Chápete? Hulkami. Ble.
pardon. Podvedl. Vy jste tlustší než dřív! Ne, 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 kde pak, slečno, to je tím japonským jídlem. Vzpomínáte na budhu? Tak dobře, snězte i ten další hnus, ale rychle, protože já mám pokrk vás i tohohle místa. No ty zdiš, co je to? Konečně něco pečeného. To je dost. Tozu. Pierre Hugo! Co ne? Ale já se to nemůžu. To je nedorozumění. To byl omyl. Nepochopili mě. Já nejsem žádný vrah. To není moje vina, přísahám. Nemůžu za to. Já to nechtěl. To byl omyl. Mějte slitování, věřte mi. Je to omyl japonské kuchyně. Já to nechtěl. No, dobře, dobře, tak já spáchám harakiri hulkami. Ano, pomozte, prosím. Vždyť mi čezíme. Dobře, dobře. Tak spáchám sebevraždu. Tady v tom bazénku se syrovými parmami. To musí být nějaký cvok. Radostný. On se zbláznil. Věrní žáci. Žáci velkého kalífa. Velký kněze, dej mi chleba. Ne, žádný chleba, jenom rýže chleba je zakázaný. Nože, přímo z Tiberiackého jezera vám předvedu proměnu těhle. Těhle ryb. Bez přílohy v páru. Odpuštění Silvániové stálo Fantociho vysokou cenu. Celou smečku čistokrevných pekinézů dovezených letecky na objednávku přímo z Hongkongu. Já jsem tak rozrušená. To je ale vzduch. Nefouká na vás tam vzadu, Fantoci? Ne, díky, slečno, je mi báječně. Budete litovat, že jste sebou vzala třetího navíc. Mně to vyhovuje. Nemyslete si, že bych jela sama s takovým kasanovou, jako jste vy, na víkend do hor. Pardon, bude hotel vytápěný? Ale jaký hotel? Já tady všechny znám, velice rádi nás pozvou. Kalbony nasadil tak těžkou munici, že v tisíci metrech začal mít Fantoci soutěživé myšlenky. Jsem národní přeborník na lyžích. Že jsem vyhrál národní mistrovství v lyžování. Vážně? Slyšel jste to, Kalbony? Výborně. Ano, uvidíme. Předvedete nám to. Popravdě, nelyžoval jsem 10 let. Cože? Říkám, že jsem nelyžoval už 20 let. Cože? Mluvte víc nahlas, není rozumět. Říkám, že je to už 30, možná 35 let, co jsem nestál na lyžích. Co? Jak se vám vede? Ahoj, uvidíme se. Měj se. Zdravím, zdravím. Ahoj, kamaráde. Skvělý člověk. Ale vy tady znáte skoro všechny kalbony. Samozřejmě, nejsem takový ubožák jako on. A tak jsme tu. Zastavíme tady? Jistě, dáme si tady drink. Tuhle dobou tu budou všichni. Čas na konverzaci. Andreo? Jako obvykle. Jak to myslíte? Jako obvykle. No přece jako obvykle, ne? Skvěle jste tu taky, když jste přijeli. A co vy, madam, jak se máte? Ahoj, Diano, ahoj, přijde. A co my? To je trouba. Sedneme si ano, tam? Ano, jistě.
nedělejte to, co já. Podívejte se na něj. To je opravdu nádhera. Která? Tamhleta. A, tamhleta, to je z moudrosti. A, nepoznala jsem ji. Takže vás čekám večer, už se těším. Bude polenta. Ale co se vám to stalo? Vy jste úplně zmrzlí. Ano, ale už hýbu rukou. My neznáme se náhodou. Ne, ale já vás znám. Jste komtesa Cervelloni Mazzanti Vandalmare. Takže vidím, že se známe. Byla to dcera jednoho z hlavních akcionářů společnosti a on měl tu čest přinést jí na poslední chvíli na nádraží detektivku s názvem Otrávená Meruňka. Mladíku, pospěšte si, no tak tady jsem. Rychle, rychle, hněte sebou pro Boha, poběžte. Dělejte, aspoň mi řekněte jméno vraha. Jméno vraha? Počkejte. Je to William Chesterton Junior. Kdože? William Chesterton Junior. No a vy jste, pardon. Fantoci, ta detektivka. No jistě, Fantoci. Nakladatelství Fantoci, jak se máte? Dobře. Kalbory, mohu vám představit komtesu Cervelloni Mazzanti Vandalmare? Paní komteso, je mi skutečným potěšením, ale už jsme si byli představeni. Mauricius Seychelles, vzpomínáte si? Jistě, to je možné. Paní komteso, jestli se neurazíte, představuji vám účetního Fantocio. Je to milý. Pardon. Dneska večer pardon. Dělám u Filipiho polentu a všechny vás zvu. A zajisté, budeme tam přesně, paní komteso. Ano. S velkou radostí. Děkuji, drahý. Fantocio vezmu sebou, ano? Děkuji. Ještě se uvidíme. O, komtesko, jsi úžasná. Ahoj, Číčo. Eleonoro, jak se máš? No ne, zdravím. Paní komteso. Jak se vede? Dobře, děkuji. Má dobrá přítelkyně. Komtesa Cervelloni Mazzanti Vandalmare. Moc mě těší. Učetní Fantoci. A je mi sík, komteso. Mě taky. Hned jsem zpátky. Po úvodních formalitách jim komtesa Cervelloni Mazzanti Vandalmare představila několik svých přátel, postupně paní Bolovou, manžele Bertániovi, komtesu Rufínovou, sourozence Gančovi, barona Ricasoliho, markíze Antinoriho, Seristoriovi Brankovi a Morteriovi, co mají pivovar. Uprostřed toho seznamovacího kolečka už byl Fantoci naprosto opilý. Princezna Salapantová. Fantoci. Inženýr Ricardona. Velice mě těší. Martíny Fantoci. Fantoci. Martin. Mladý hrabě Campari a jeho snoupení. Fantoci. Ahoj. Fantoci. Pojďte dál. To byla dcera Sambuco Molinari. Aha, Sambuca. Dáte si skleničku, aperitiv, whisky, cokoliv? Díky, nechci to zas tak moc přehánět. Možná aspoň pivo, ne? No dobře, ale jenom moment, takhle moment. Už jdu. Jedno pivo. To je pro mě. Omlouvte mě, prosím, jen si odskočí. Nebudete jíst vy, já vás, také. Vy nejte polentu, ale to musíte, je to povinné. Ochutnejte. Na to jsem se ptala, že? Bože, co to je to? Tohle? O,
Ale co ty se poleze za Co se to děje? Ale není to pan Panto. Já jsem to udělal jen jako legraci. Je ze staré gardy. Skvěle, tak zítra ráno všichni na sjezdovce s naším šampionem. Na přenocování si pronajali hroznou díru ve skladišti budovy pošty. Silvániová se uložila v oblasti kuchyň záchod. Fantoci se s Kalbonym dělil o strašnou manželskou postel. Sjezdovka. Sjezdovka. Tak tady je náš šampion. Lalalaliu. Je, ale co to má na sobě? Buď sticha, je to nádhera, umělecký kýč. Tak čo, vrhneme se ze svahu šampione? Do toho máme výborný sníh, sjezdovka je hezky umrzlá, no tak jdeme na to, rychle. Já půjdu pěšky. Zbláznil jste se, je to 6 kilometrů. Sejdeme se všichni pod svahem! Vezmeme to rovně? Ano, ale tamhle ten svah je hrozný. Přeborníku, dáte nám náskok. No, víte, budu raději, když všichni pojedete napřed. Ale počítejte aspoň do 5, ano? Ne. No tak jedem. Jupí! 1, 2, 3, 4. Pojeďte, Fantoci, už můžete jet. Honem, Fantoci, tak pojeďte už. Už to bude, jenom jsem ještě nedopočítal do konce. 90, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108. Cesty! Do toho, pucíku! Pane účetní! Uhněte! Uskočte, pozor! No tak potom! No pozor! Všichni dorazili v pořádku s minimální ztrátou, ale po Fantocim ani vidu, ani slechu. Pak začaly přijíždět věci v tomto pořadí. Za 1:20 jedna lyže s přivázenou botou. Za další 1:17 hůlka a soudeček s rumem Bernardína záchranáře. Potom chomáček vlasů, 2 stoličky a ukazováček levé ruky. A nakonec za strašlivého ticha uprostřed noci Fantoci zabalený v kožešině. Myslel si, že je velitel Nobile v pekle severního pólu. Titino, promiň,
Neviděl tady někdo moji fenku, Titínu? Co vy? Radiš to zapy, neviděl jste tu náhodou moji fenku? Zůstala v červeném stanu, generále. Uklidněte se, fantoci, seberte se a dejte si taky hlt. Děkuji, Titíno. Bohužel jsem naprosto vyčerpaný. Když přišel k vědomí, nacházel se v oblasti kuchyň záchod. Co ty děláte? Grahušku. Fantoci zareagoval na to hrozné milostné zklamání tím, že neprodleně požádal vedoucího, aby ho přeložil do jiné kanceláře. Tak já zkusím I7. Vonda! Co? Pane účetní, Fantoci. Zkusíme to jinak. Co třeba C14? Vonda! Osud tomu chtěl, že jej dali do kanceláře k jistému Folagrovi. Černé zmii, dokonce červené zmii podniku. Byl to extrémně levicový mladý intelektuál. Všichni, včetně Fantociho, se mu ovšem vždycky vyhýbali ze strachu, že by je snad mohl zkompromitovat v očích zuřivých nadřízených. Ovšem díky pravidelnému kontaktu s tímhle Folagrou, Fantoci zklamaný nešťastnou láskou našel nový smysl života. A to je politiku. Právě význam kontrakultury a kontrarevoluce, chápete? Kdybychom se jen dali dohromady a vytvořili spontánní skupinu v městském kolektivu, promiňte, která by byla jako stmelený útvar, tak by celá naše práce dávala skutečně nějaký smysl. Musíme se spojit v jednu sílu, být dobře a přesně informovaní, protože jen tak zvítězíme. A to je naším cílem, protože je zapotřebí zničit ty nahoře. Chápete to? Nebo ne? Co to děláš? Přinesla jsem ti večeři. Ne, nejím se potom. Ale vy jste měli přece kotletka. Jdeš si lehnout a já musím ještě číst. Takže dobrou noc. Po třech měsících opravdu usilovného čtení Fantoci konečně spatřil pravdu. Trochu se rozčílil, vlastně ne, spíš se rozzuřil jako bík. Takže se mnou vždycky jenom zametali. Kdo s tebou vždycky jen zametal? No přece oni, vedení celý podnik. 20 let mě nechali věřit, že mě nutí k práci, protože jsou na mě hodní. Prosím tě, Uko. Musel jsem se ponižovat a sloužit jim. Následujícího rána se objevil v podniku s vlasy téměř na ramena a s tajemným balíčkem. Mizerové, máte to u mě schované, vy všichni! Řekněte mi, co jsem vám udělal! 20 let mého ubohého života! Teď vám to oplatím! To ještě uvidíte! Jen pojďte dolů! To jste byl vy, že, Fantoci? Pojďte. Byl to sám mega ředitel společnosti osobně. Naprosto žádný zaměstnanec na světě ho nikdy ani okem nezahlédl. Dokonce se říkalo, že snad ani neexistuje. Že to není člověk, ale jenom astrální hmota. Před 19. patrem měl příšernou kajícnou halucinaci.
byl ukřižován v hlavním sále. Jistě. A co ty stovky fíkusů? A křeslo z lidské kůže? A taky obrovské akvárium, kde plavou vylosovaní zaměstnanci? Řeči, drahý fantoci, je to jen výsledek negativní propagandy. A... Prosím, posaďte se. Ano, ale kam si mám sednout? Sedněte si sem, tak. Ale sem? Na vaše místo? Jistě. Sklenici vody? Skývu chleba? Ale promiňte, pane, já snad mám jíst s vámi? No jistě. Jaký je rozdíl mezi vámi a mnou? Počkejte okamžik. Jaký je mezi námi rozdíl? Nechcete mi snad říct, že vy a já jsme stejní? Vy jste páni? Vy kořisťovatele, zatímco my jsme otroci? Obyčejní ubožáci! Oh, milí fantoci, to je pouze otázka pohledu. Terminologie. Vy říkáte páni a já... Zaměstnavatelé. Vy říkáte vykořisťovatelé, já říkám dobrodinci. Vy říkáte ubožáci, já říkám méně majetná vrstva. Ale jinak smýšlím absolutně přesně jako vy. Cože? Výsosti, jak to? Já jsem takový osvícený člověk a jsem přesvědčený, že na tomto světě je třeba napravit spoustu příkoří. Smýšlím přesně stejně jako vy. A jako náš drahý zaměstnanec, Folagra. Ale, promiňte... Nechcete mi snad říct, že jste, promiňte mi to slovo, komunista. No, komunista zrovna ne, víte, já jsem spíše takový mírný pokrokář. Ale pokud jde o všechna ta příkoří a všechnu nespravedlnost na světě, jaké navrhujete řešení výsosti? Tohle... Je zapotřebí, aby se v případě problémů všichni lidé dobré vůle, jako jsem třeba já a jako jste vy, drahý fantoci, naučili... Prosím, posaďte se. Jsem? Naučili no. Scházet se míru milovně a nenásilně na celé řadě občanských a demokratických jednání. Tak dlouho, dokud se my všichni nedohodneme. Ale promiňte, svatosti, takhle to bude trvat aspoň 1000 let. Můžu si na to počkat. Já. Děkuji. Takže teď tu chybí jenom to křeslo z lidské kůže. Je tu? Lidská kůže. Přesně tak. Účetní faneli zemzdové účtárny. Poznávám ho. To je krása. Ale akvárium se zaměstnanci tu nemáte, že? Existuje akvárium. Taková krása. To je ale pohled. O, to je slečna Bessiová. A to je mechanik Molly. A vrátní trici, vylosovaný. A účetní Bulcony, páni. Tady vidím, svatosti, že vám schází Parma. Dopřejete mi tu velkou čest? No dobře. Dovolím vám to. Ach, děkuji.
Ale nezapomeňte, buďte vždycky oddaný a věrný. Ano, všemocný. Fantozzi ragioni rugo. Matricola 1001 Barabis. Dell'ufficio civile. Českém znění. Václav Postránecký, Marcela Nohinková, Jitka Jišková, Michal Pavlata, Radana Hermanová, Pavel Šrom, Oldřich Vlach, Jiří Práger, Jan Pohan, Jaroslav Kaňkovský, Václav Mareš, Martina Menšíková, David Novotný, Hana Talpová, Hana Krtičková, Helena Brabcová, Jiří Hromada, Ivan Jiřík, Jakub Sajc, Jiří Valšuba, Bohdan Tůma, Stanislav Lehký, Vladimír Kudla, Milan Slepička a další. Překlad Barbora Knobová. Zvuk Richard Miller, Jiří Peřina. Dialogy a režie Filip Jančík. Pro Vapet Production vyrobil Cinemacasting Kodešová v roce 2006. La mille tre, frigo e buffet, l'elettro dei frappè, più la moquette, poi la roulotte, le rate, 16 kg e 700 ricambiali. Sì, direttore, con te ingegner, sì, le sua santità. In ginocchio! Faccia di me quello che vuol. Aia! Sottoscrizione regalo al mega presidente galattico. Ma che gli facciamo quest'anno? Una bella poltrona in pelle umana. Bella, bella idea, ma non sempre la mia. Ma perché sempre la mia?